Ahoj, já vás zdravím. Jmenuji se Eduard Jakov a dnes pro vás mám luxusní apartmán v hotelu Damian Jasná. Apartmán je dispozičně řešen jako 2KK a byly zde použity ty nejlepší materiály. Apartmánu dominuje tato prostorná terasa s parádním výhledem. A v těsné blízkosti od hotelu najdeme množství ski areálů, mnoho aktivit pro turistiku, cykloturistiku, vodní sporty, zoologické zahrady a mnoho dalšího. A kromě lyžování a turistiky je zde spoustu vyžití jak pro děti, tak pro dospělé. Prostorný dětský koutek, kde se vaše děti jistě zabaví. Kinosál s pohodlnými sedačkami. Kuřárnu s množstvím rumů a doutníků. A zde si můžete dát flašku vína. A také je zde luxusní wellness s velkým výběrem saun a také bazénový svět. Je zde dětský bazén se skluzavkou, vnitřní bazén, venkovní vyhřívaný bazén a mnoho dalšího. Proto neváhejte a přijďte se přesvědčit. Budu se na vás těšit.